Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás slavnostně přivítal u další epizody Bořičů mýtů. A dneska to bude opravdu speciální epizoda, protože za kamerou jsem projel všech 5 Bořičů mýtů a vybral jsem z toho 10 nejzajímavějších, který byly v tu dobu pravdivý před těmi asi 5 lety. A dneska budeme zkoušet, jestli stále platí. To ale není všechno, dámy a pánové, protože potom se podíváme i na nějaký mýty od vás a završíme to 3 mýtama, který jsem vymyslel já sám. Takže dneska to bude fakt zajímavý a pokud se vám epizoda bude líbit, tak dejte like, protože nezapomeňte, když ho dáte, tak z černá nebo z bílá, pokud používáte tmavý režim. Ještě jedna věc předtím, než začneme, tak dneska to budeme dělat trošku jinak. Stejně jako v první a druhé epizodě Bořičů mýtů, vás, diváky, nechám já tipnout, jestli ten mýtus je pravdivý nebo ne, dám vám pár sekund na rozmyšlenou a potom si ukážeme výsledek. Lze položit budovu mimo hranici arény. Tohle to byl v podstatě nejzajímavější mýtus té první epizody, protože se nám před těma 6 lety opravdu povedlo dát budovy mimo okraj arény. Tentokrát ale i když jsme zaplnili celou arénu budovama, tak nám to nedovolilo položit další. Jak můžete vidět tady v tom záběru, tak mi to ukazovalo akorát nápis toho kanonu po tom, co jsme zaplnili celou tu arénu, ale nedovolilo mi ho to nikam položit. Takže bohužel budu muset konstatovat, že mýtus je zbořen. Když odejdeš ze hry a pak se vrátíš, Tombstone se zavře. Tenhle ten mýtus je samozřejmě bug nebo glitch, protože nedává smysl, aby ze zavřeného tombstoneu furt lezli skeletoni, takže Supercell ho určitě opravil, že? Zkusili jsme stejně jako před těma 5 rokama položit tombstone, potom zavřít hru a potom ji zase otevřít a tombstone byl zavřený, stejně jako před těma 5 lety, takže Supercell to stále neopravil a tenhle ten mýtus funguje. Dokonce i když si váš oponent restartuje hru, tak uvidí ten tombstone taky zavřený. To je zavřený. To, já to mám taky, když jsem to vypazapnul. Takže mýtus je potvrzen. Bomb Towerka dokáže zničit Towerku. Jak by sakra Bomb Towerka mohla zničit Towerku, když to budova a vůbec na oponentově Towerky nedošáhne, že? No jak můžete vidět tady v tom videu, pokud tomu trošku pomůžete nightem a položíte Bomb Towerku správně, tak stále může rozbít hlavní Towerku. Takže tím pádem je mýtus potvrzen. Když Electrowizard hitne Executionera, tak se mu sekera objeví v ruce a mezi tím ta, co hodil, se bude stále točit ve vzduchu. Executioner má jenom jednu sekeru, takže když to svojí hodí, tak by v ruce žádnou neměl mít, že? No, pojďme se podívat, jak tady ten mýtus dopad. A jak můžete vidět ve videu, tak Supercell tohle zjevně stále neopravil, protože když Electrowizard resetuje Executionera, tak se mu objeví druhá sekera v ruce. Sice jenom na chvilku, ale neměla by tam být, takže mýtus je potvrzen. Když do X-Bow narazí Battle Ram, tak se resetne na Towerku. V té době, kdy tady ten mýtus ten člověk psal, tak byl Battle Ram docela novou kartou. Takže věřím, že ty z vás, co hrajou Clash Royale pravidelně už několik let, tak určitě odpověď na tady ten mýtus znají dopředu, ale jdeme se na to i tak podívat. Tak už tu na videu máme Battle Ram běžící proti X-Bow a jak jste mohli vidět, tak se X-Bow přeměřil na Towerku. Pro ty z vás, co to neví, tak je to z toho důvodu, že X-Bow v tu chvíli, kdy se Battle Ram rozbije, tak nemá na co střílet a pokud je Towerka v jeho dosahu, tak se přeměří na ní. Každopádně mýtus je potvrzen. Když se dají proti sobě Mega Knightové přes řeku, tak aby na sebe skákali, tak budou skákat furt dokola, dokud neumřou. Tohle to byla jedna z nejzajímavějších interakcí, která ve hře byla v té době, kdy Mega Knight vyšel. Ale bude to fungovat i dneska? Pojďme se podívat. Já i oponent jsme položili Mega Knighty přes řeku, stejně jako se to psalo v mýtu, ale jak můžete vidět, tak chvilku proti sobě sice skáčou, ale nezabijou se a nakonec se rozejdou do opačných stran. Takže musím říct, že mýtus je zbořen. Banditce se neubere život, když na ní jede chargenutej princ. Všichni asi víte, že banditka když dešuje, tak je nesmrtelná. Tenhle ten mýtus se ale týká konce jejího deše, protože v podstatě dodešuje a pak na ní princ narazí, takže by jí teoreticky měl ubrat ten život. No, podíváme se, jak je to ve skutečnosti. Pokud jste uvažovali stejně jako já, tak vás zklamu, protože banditka Charge Prince přežije. Zjevně ten chargenutej princ ji hitne ještě, když dešuje a je nesmrtelná. Takže mýtus je potvrzen. Když naklonuješ bowlera, tak bude házet stále šedivý kameny, místo toho, aby byly modrý naklonovaný. Tohle je určitě jeden z těch starých bugů, který Supercell stále neopravil. No, pojďme se na to podívat. Pokud jste typovali, že Supercell tady to stále neopravil, tak jste měli pravdu. Protože zjevně to je jenom vizuální bug, který nikomu moc nevadí a tím pádem ho
jsou líní opravit. No, každopádně my můžeme říct, že mýtus je potvrzen. Když si přepneš jazyk do japonštiny, tak to ukazuje, kolik gemů si skoupil a kolik gemů si získal. Když jsem se sám na sebe díval, jak jsem zkoušel ten mýtus před těma 5 rokama, tak mi došlo, že jsem byl úplný debil. Takže máme tady nějakých 1098, 2541 a 3639. No, sice tady nějaký čísla píšou, ale podle mě to nejsou gemy, který jsem koupil nebo získal, protože já jsem jich koupil mnohem víc. Když totiž kliknete na ty gemy v té japonštině, tak vám to ukáže 3 čísla. První z toho je, kolik gemů z těch, co máte, jste si koupili, a potom z těch, co máte, kolik jste získali za free. A potom vám to ukazuje samozřejmě, kolik jich máte celkem právě teď. A já jsem si myslel, že to má ukazovat celkový počet gemů, který jste utratili za celou dobu vašeho hraní za ty roky, což není pravda. Takže tady ten mýtus jsem v podstatě špatně pochopil. Dneska abych oskoušel, že to je opravdu tak, jak teďka říkám, tak jsem koupil oferku za 100 korun, ve který je 2500 gemů, který by se mi měli přečíst potom do těch koupených. No, pojďme se podívat, jak to dopadlo. A jak můžete vidět na videu, když jsem si koupil tu oferku a přečetli se mi gemy, tak se mi opravdu ukázalo v tom prvním řádku, že mám 2500 koupených a tam ty zbylí jsou free, který jsem tam měl i předtím. Takže můžeme říct, že tenhle ten mýtus je potvrzen. Ice Golem se zasekne o Canon Card, pokud ho oponent zničí, když je vedle taverky. Tohle je docela game breaking bug, protože pokud se tohle stane, tak vaše jednotka nemůže dál pokračovat ve své cestě a v podstatě vám to naruší celý push. Takže Supercell to jistě opravil, že? Asi tušíte, kam tím mířím. No, pokud jste typovali, že to Supercell zase neopravil, tak jste měli pravdu. Canon Card, když je zničený, tak má asi moc velký hitbox společně s tou taverkou, a Ice Golem se mezi ně prostě nevejde a tak tam chodí na místě. Tím pádem je mýtus potvrzen. Tak jo, přesouváme se na mýty od vás diváků a Nanuk 3203 říká: Lumberjack každou hru drží sekeru v jiný ruce. Tohle to mi přijde docela jako maličkost, protože pokud nehrajete Lumberjacka ve svém hlavním deku, tak byste si tohle pravděpodobně nevšimli. No, jdeme se podívat, jak to dopadlo. Jak můžete vidět na videu, tak občas má Lumberjack opravdu tu sekeru v levý ruce a občas jí má v té pravý. Jak je to ale možný? Je to opravdu tím, že v každou hru jí má v jiný ruce? No nakonec jsme zjistili, že to závisí na úplně něčem jiném. Když ho položíte na levou stranu arény, tak bude mít sekeru v levý ruce, a pokud ho položíte na pravou stranu arény, tak ji zase bude mít vždycky v té pravý. To podle mě docela dává smysl. Každopádně musím říct, že mýtus je zbořen, protože to nezávisí na restartování hry. Další mýtus tu máme od Drovexe 1054 a ten píše: když dáš freeze na Royal Ghosta, když je viditelný, tak zůstane viditelný. Tohle se mýtus docela dává smysl, protože když freeznete nějakou jednotku, tak by měla zůstat freeznutá v tom stavu, ve kterém jste ji freezli, protože je v podstatě zamražená, zastavená v čase. No, pojďme se podívat, jestli tomu opravdu tak je. Takže plán byl takový, že já položím gobliny, oponent zase Royal Ghosta a počkáme, až je všechny zabije, a těsně předtím, než se bude chtít zneviditelnit, tak ho freeznu. Přesně to jsme taky udělali a jak můžete vidět tady na videu, tak bohužel viditelný nezůstal. Zneviditelnil se i přesto, že byl freeznutý, což podle mě nedává moc smysl. Každopádně ale musím říct, že mýtus je zbořen. Další mýtus tu máme od Storkanova 662 a ten píše: dej si Royalko do němčiny a pak se koukni na Rage, potom do Bahasa Indonésia a koukni se na Royal Hogi, potom do turečtiny, podívej se na Kanon a nakonec do norštiny a podívej se na Wizarda. To v podstatě není mýtus, takže vás nenechám ani typovat, ale je mi jasný, že stejně jako mě vás zajímá, co to opravdu píše v těch jiných jazycích u těch karet. Takže jdem se na to podívat. Takže první tu máme ten Rage v němčině a ten se řekne Wood. Potom mě to měla být narážka na to, že to zní podobně jako What. Teď tu máme ty Royal Hogs v indonéštině a ty se řeknou Baby Royal. Podle mě tady to vzniklo tak, že to není přesný překlad, ale chtěli docílit toho, že to jsou jako malí royalové, a tak tam napsali Baby Royal. Teď tu máme Kanon v té turečtině a ten se řekne Top. To je docela zajímavý a fakt nevím, proč se to tak jmenuje. Asi v Turecku si mysleli, že všechny kanony jsou top. Nakonec máme Wizarda v norštině, který se řekne Trollman. To je podle mě nejvíc funny název, který jsme zatím měli. A kdyby vás to zajímalo, tak i Electro Wizard se řekne Electro Trollman a Ice Wizard se řekne Ice Trollman. Ano, podíval jsem se na všechny Wizardy. Další mýtus tu máme od Experiment Channel 1656 a ten v podstatě říká: pokud na jednotku jede lok a je mezi tím někam osrkávaná, tak dostane ten damage dvakrát.
Tenhle ten mýtus jsme zkoušeli opravdu hodněkrát, ale i tak jsme si nebyli jistý, jestli je potvrzený nebo zbořený. Abych mohl tady ten mýtus definitivně rozhodnout, tak bych potřeboval vidět zpomalený záběr. Ten jsem zatím neviděl a uvidím ho až při editování, takže u tohohle mýtu si tipnu s váma a budu tipovat, že je pravdivý. Další mýtus tu máme od Nutelka.cz a ten v podstatě píše: podívej se na replay a stopni ho přesně v momentě, kdy se zničí taverka. Bude to pak vypadat, že se propadá země. Tenhle ten mýtus mě opravdu zaujal, ale zase jsem si říkal, že replayu jsem viděl hodně a nikdy jsem si žádného propadání země nevšiml. Co myslíte vy? Je mýtus pravdivý nebo ne? Pojďme se na to podívat. Tak jak můžete tady v tom replay vidět, zkusil jsem to stopnout fakt v ten moment, kdy se taverka ničí, jak ta vedlejší, tak ta hlavní, ale žádného propadání země jsem si fakt nevšimnul. Takže budu muset říct, že mýtus je zbořený. Další mýtus tu máme od Jardy8325 a ten říká, když dáš Ice Spirita na Sparkyho, tak ho to resetuje, zatímco Freeze ne. Všichni asi víte, že Sparkyho resetuje Zap nebo Electrovizard, ale Ice Spirit a Freeze? No, pojďme se na to podívat. Takže samozřejmě zkusili jsme Sparkyho nejdřív resetovat tím Ice Spiritem a to fungovalo a potom jsme to zkusili i Freezem a to zase fungovalo. Takže mýtus je v podstatě z půlky dobře. Z půlky dobře podle mě ale znamená, že je furt špatně. A tím pádem budu muset říct, že mýtus je zbořen. Další mýtus je od Papyrusa 1799 a ten říká, když dáš Huntera přesně pod frýznutýho Baby Draka, tak ho Hunter nebude moc strefit. Upřímně, když jsem chvilku o tomu mýtu přemýšlel, tak jsem si říkal, že jsem něco už takového někde slyšel. Ale protože to je hodně starý mýtus, tak jsem si říkal, že Supercell to už určitě opravil. Co myslíte vy? Pojďme se na to podívat. Může. Bořeno. Pokud jste si mysleli, že Supercell by neopravil interakci, kde dvě jednotky na sebe navzájem nemůžou útočit, tak se hodně mýlíte. Podle mě tady ten bug, pokud to někdy opravdu bug byl, tak byl opravený v podstatě hned. A teďka už ve hře není. Nebo aspoň nám to nefungovalo, takže budu muset říct, že mýtus je zbořen. Tak jo, přesouváme se k posledním třem mýtům, který jsem teda vymyslel já sám. A pojďme se na ně podívat. První mýtus je, můžeš naklonovat Phoenixovo vejce. Phoenix je samozřejmě normální trup, takže naklonovat jde. Jde to ale udělat, i když je ve formě vajíčka? No, pojďme se na to podívat. Takže protihráč mi tu zabil Phoenix raketou a já jsem se pokusil vajíčko naklonovat. Nejdřív jsem si říkal, že to přece jenom nefunguje, protože naklonovaný vajíčko nebylo vidět. Pá! What the hell, nejde. Ale potom se z toho spawnul opravdu ten naklonovaný Phoenix, takže musím říct, že mýtus je potvrzen. Další mýtus je, když naklonuješ Phoenixe a on umře, tak z něj padne vejce a oživí se. Jak asi víte, všechny klony ve hře mají jenom jeden život. Tím pádem by Phoenix měl umřít potom, co něco zasáhne, ale otázka je, jestli pak spavne i to vajíčko. No, já tipuju, že jo. Pojďme se na to podívat. Jak můžete vidět na videu, tak moje teorie byla v podstatě správná. I když je Phoenix naklonovaný, tak spawne naklonovaný vajíčko, ze kterého se zrodí další Phoenix. Podle mě to trošku porušuje pravidlo, že každý klon má mít jenom jeden život, ale to nechám rozsoudit vás. Já jenom řeknu, že mýtus je potvrzen. Může Golden Knight dešovat přes řeku? Všichni asi víte, že Golden Knight má abilitu, která mu umožňuje dešovat mezi nepřátelskýma jednotkama a pokud je zabije, tak může dešovat asi mezi 12 naraz. Já osobně jsem ho ale nikdy neviděl dešovat přes řeku. Je to teda vůbec možný? Co myslíte vy? Popravdě po první hře jsme si mysleli, že je to nemožný. A dali jsme tomu ještě druhý pokus, tentokrát s Goblin Gangem místo Skeleton Army a vyšlo to, dámy a pánové. Pokud to položíte ve správný čas na správné místo, tak to funguje. Tím pádem musím říct, že mýtus je potvrzen. Tak jo lidi, tady to bude konec dnešní speciální epizody Bořičů mýtů. Schválně mi do komentářů napište, kolik mýtů jste měli správně a kolik jste zase nestrefili. Jinak pokud se vám video líbilo, určitě hoďte dolů like, nebo můžete dát odběr a my se uvidíme společně někdy u dalšího videa, který pravděpodobně nebude z Clash Royale. Každopádně zatím čus. We'll be right back.